Dobrý den. Vítejte na webináři e-learning rychle a jednoduše, respektive na jeho druhé části. Tahle ta druhá část vzniká už asynchronně, čili už není 12.10. večer, ale je 13.10. dopoledne a já dotáčím ještě ten kousíček, který jsme na konci toho předchozího webináře nestihli. Je to na základě žádostí, které přišly. My jsme se věnovali vlastně jenom trošičku tomu, jakým způsobem vlastně ten e-learning potom dostat do té platformy, kterou budete používat. Takže tohoto video vzniká právě proto, abychom se tomu pověnovali trošičku víc. Bude to přibližně na 10 minut a jdeme na to. Já teď nazdílím zase svoji obrazovku, abych se mohl různě přepínat. Tak. My jsme si vlastně říkali o tom, já začnu asi tady. My jsme si říkali o tom, že e-learning se tvoří buď v nějakém autorském nástroji, anebo v learning management systému. Já bych začal tím learning management systémem, protože to je asi něco, co vy jako tvůrci kurzu budete mít především k dispozici. Protože pokud nemáte learning management systém, tak i když ten e-learning v něčem vytvoříte, tak ho pořád potřebujete někam dostat. Takže ten learning management systém má v sobě nějaký jednoduchý tvůrčí nástroj na ty e-learningy. Já už jsem to tady vlastně načal minule, takže já se teď přihlásím do Thinkificu a ukážu vám trošičku podrobněji, co jsem měl na mysli, když jsem říkal, že můžete si tam vytvořit nějaký kurz. Tak já jsem si tady udělal pokusný kurz a zadám tam lekci. Když zadám, že bych chtěl video lekci, tak zase nějakým způsobem tu lekci pojmenuji, takže klidně můžu napsat úvodní video. A buď už můžu mít něco nahraného, anebo zkrátka a jednoduše prostě vezmu nějaké video, které mám v počítači, které jsem si nahrál právě pomocí toho, že jsem si třeba tady zaznamenal ten webinář, tak jako jsme si to ukazovali na tom klasickém webináři. No anebo si tady klidně takhle vezmu jakýkoliv video. A to video už se mi, jak vidíte, nahrává. Maximálně může mít 2 giga. Mám to nahraný, je to jenom video, který jsem použil pro sociální sítě, takže to takhle nechám. Vždycky můžete mít, vidíte, že tadyhle k tomu videu vždycky máte ještě několik věcí, které si tam můžete různě ponastavovat. Můžu si tam přidat text, například je ideální napsat, o čem to video je. Případně, co ten člověk s tím videem má udělat. Tak. Případně sice můžete rovnou k tomu videu, tak jako to dělají různé portály, které právě produkují videokurzy, přidat různé downloadables materiály ke stažení. Může to být PDF, může to být někdy, to může být odkaz. Tady vidíte, že odkazy se nepodporují, ale to PDF tam klidně můžete takhle vlastně zase jednoduše od někud nahrát. Já nevím, jestli tady mám nějaký PDF, který můžu použít. Odborná grémia asi používat nebudu. Tady mám návod na hodinky, ten si myslím, že je asi neškodný, takže ten tam klidně můžeme nahrát. Mám ho tam. Různá, vždycky u té lekce máte různá nastavení. Tady vidíte, že jsem omezený tím, že mám free verzi, takže něco udělat nemůžu, ale třeba můžu zaškrtnout, že k téhleté lekci se dá diskutovat. To znamená, že můžu potom vyzvat ty účastníky, aby pod tím videem diskutovali. Dám save. A video lekci mám nahranou. Můžu přidat
další lekci, může to být klidně třeba jenom PDF ke stažení, nebo to může být text, to vám určitě chci ukázat zase. Víceméně všechna LMSka, a uvidíte to za chvíli i v Talent LMS, i ve Skormiu, obsahují takzvaný textový editor, jednoduchý textový editor. Takže já si tady kliknu si do toho prostoru, kde budu chtít psát, můžu si nastavit, jakým písmem to budu psát, můžu si nastavit, jestli tvořím nadpis, což asi dává smysl, takže sem dám třeba, jak pracovat s kurzem. A normálně enter, jako kdybych psal ve Wordu. Enter, vidíte, že se mi to automaticky změnilo na normál a začínám něco psát. Můžu používat odrážky. Můžu si je strukturovat. Je velmi dobré ten text vlastně strukturovat, protože samozřejmě tím usnadníte těm lidem pohyb v tom textu, usnadníte jim přehlednost. Dají se tam vkládat i obrázky. Takže zase, pokud já si tady kliknu na to, že chci nějaký obrázek nahrát, nebo pokud bych chtěl si tam něco přetáhnout, tak si tam něco přetáhnu, čili já si sem dám a zkusíme třeba tadyhle návrh bez názvu. Ani nevím, co jsem tam vložil. Jo, vložil jsem tam tady koláž z obrázků z našich kurzů, takže dobrý, to je neškodný. Můžu si to různě posunout tam, kam budu chtít. Můžu případně na to navázat odkaz a tak dál, a tak dál. Můžu si to takhle nechat ohraničit. Jo, čili s tímhletím editorem se vlastně teď můžete takhle vyhrát a vlastně to, co tam napíšete, tak si pak zase uložíte a když si kliknete tady nahoře na preview, tak se můžete krásně podívat, jak to vlastně celý bude vypadat. Jo, čili tady takhle vidíte, že to je relativně neumělý zatím, ale dá se to samozřejmě vytunit, můžete si tam dát případně i potom pozadí a tak dál. Tady je to úvodní video, čili teď vidíte, že mi běží video. Mám tady pod ním ten text, co jsem si tam dal. Mám tady možnost stáhnout si můj návod na hodinky. A dám complete and continue. A pokračuje to dál. Jo, čili tímhle způsobem si vlastně ten scénář, který jsme společně v tom webináři vytvořili, takhle přetvoříte do toho kurzu. Když bych se podíval do Talent LMS, tak zase já, když si tady přidám kurz velmi rychle, uložit a přidat obsah. Takže zase vidíte, můžu dát přidat obsah, když dám obsah, tak mi to zase nabídne nějaký textový editor a vlastně úplně stejně, jako jsem to vytvářel v Thinkificu, tak to můžu vytvořit třeba tady v Talent LMS. Zase nemusím si dávat obsah, viděli jste stejně jako v Thinkificu, že můžu přidat video, audio, případně nějaký test, dotazník a dokonce i v tadyhle těch free verzích se dají vytvářet balíky otázek, ze kterých se potom ty testy generují a tak dál. Ale samozřejmě, jakmile už se budeme bavit o nějakých balících otázek, tak velmi pravděpodobně už budete chtít se do toho ponořit trošku víc a pak už samozřejmě dává smysl si to LMSko zaplatit. Tyhle ty dvě LMSka jsem vybral pro ty z vás, kteří jste lektoři, kteří nepůsobíte v žádné firmě, protože tam bude dávat smysl na začátek si koupit fakt nějaký malý počet licencí, zkoušet si to na nich. Když se na to podíváte, tak vlastně ty ceny jsou relativně podobné. Vidíte, že se to liší. Liší se to fakt maličko. Free verze je za nula. Vidíte, že free verze Thinkificu je jeden jediný kurz. Myslí se tím publikovaný. Samozřejmě já mám Thinkificu toho teď víc, ale publikovaný. Jeden kurz, jedna komunita, jeden administrátor a neomezený počet studentů. To je výhoda Thinkificu. Talent LMS má 5 uživatelů, to znamená, pokud ten kurz nevyvěsíte
veřejně někam, což zase pak znamená, že nevidíte, kdo ho studoval, tak se tam může přihlásit maximálně 5 lidí do toho vašeho kurzu, 10 kurzů a unlimited email support. Nehodlám tady teď srovnávat, jestli je lepší Thinkific nebo Talent LMS, to je na samotný webinář, nebo se taky může hodit nějaký úplně jiný LMSko. Já jsem si tady vybral právě třeba Skormium, což je zase LMSko, který si velmi pravděpodobně nevybere jeden lektor, ale je to řešení, které je pro větší firmy. Dokonce Skormium umí se přizpůsobit i mezinárodním firmám, čili pokud jste v nějaké firmě a máte nějaké svoje LMSko, tak tam to zase budete řešit. Ne tím, že si budete pronajímat tady Talent LMS, ale tam to velmi pravděpodobně budete řešit no právě v tom LMSku, který používáte. Takže zase Skormium má takovýhle editor a úplně, je to vlastně úplně stejný. Já si tady buď si tady můžu vybrat z něčeho také předvolenýho, nebo zase si zapnu textový editor a zase vidíte, že to vypadá úplně stejně nebo velmi, velmi podobně. Můžu si vybrat, jestli to je, víte, že tady je to trošičku přehlednější, je to samozřejmě taky česky, na rozdíl od toho Thinkificu, Talent LMSko umí česky taky. Takže si tady můžu vybrat, jestli tvořím nadpis nebo záhlaví, ale zase odrážky a tak dál. Funguje to opravdu velmi, velmi podobně. Takže to jsou LMSka, to je tvorba v LMSku. A pak vám chci ukázat ještě dvě možnosti z rodiny Articulate, který už jsou samozřejmě placený, čili teď už nejsme v LMSku, teď jsme v autorském nástroji, když bych měl přeskočit sem, tak teď jsme opustili tuhletu skupinu a přešli jsme sem do téhletý skupiny. A vlastně v těch autorských nástrojích máte vždycky dvě možnosti. Je to vlastně spojená nádoba. Buď ta tvorba je velmi, velmi jednoduchá, tvoří se pomocí šablon, to je to, co vám budu teď ukazovat. A samozřejmě, pokud se tvoří pomocí šablon, tak samozřejmě máte nějaké omezené možnosti, jak ten kurz můžete přizpůsobit přímo vašim představám. Takže buď to budu chtít jednoduše, udělám to třeba tady v tom Articulate Rise, anebo nechci říct složitě, nebo mi to prostě zabere víc času. To je to samé, jako když byste si dělali webové stránky, tak vyplníte si šablonu, tak je to taky jednodušší, než když si je budete chtít přizpůsobit. Ale zase, když si to budete chtít přizpůsobit a vymyslíte si tam nějaký skvělý cvičení, tak se může stát, že v tom RISE vám to, nebo v tom šablonovitým vám to naprogramovat, vytvořit nepůjde, kdežto v té aplikaci, která se jmenuje v mém případě Articulate Studioline, tak tam vám to jít vytvořit třeba může. Takže zase řeknu si, že chci nový kurz. Samozřejmě, že RISE mi tady nabízí mraky šablon, čili já bych si mohl jenom vybrat prostě jakoukoliv šablonu a vlastně jenom měnit nadpisy a měnit obrázky a měl bych to opravdu velmi rychle hotový. Já si samozřejmě dám čistý kurz, abych srovnával srovnatelné. Takže si přidám zase nějakou lekci a do té lekce si přidám obsah. Zase vidíte, že mi to nabízí nějakou šablonu, protože samozřejmě se mi ten RISE, když už si ho platím, tak se mi samozřejmě snaží ten proces tvorby co nejvíc usnadnit a já si to nenechám usnadnit. Já vám ukážu tady all blocks, abychom to mohli krásně porovnávat. A tadyhle vidíte, že já si můžu přidat takovýhle textový blok, odstavec s nadpisem, případně jenom nadpis, nebo takovouhle tabulku. Můžu si tam přidat motivační heslo nějaký, jo, takovýhle třeba, takhle vám to ukážu. Takže já si sem také přijal na začátku motivační heslo. Mám ho tam, jo? Čili tímhle způsobem já si vlastně přidávám různé bloky tvrzení, může tam být nějaký zase seznam a vidíte, že ten, já vám ukážu tadyhle ty věci, které jsou interaktivní, to, co v těch LMSkách typu Thinkific, případně i Skormium nebo Talent LMS většinou nenajdete, jsou tadyhle ty věci, jako jsou takovýhle krásné záložky,
nebo případně takovouhle grafiku, jo? Čili já si se můžu takhle prostě vložit třeba nějaký obrázek a můžu si k němu dát takovýhle popisky. Můžu si tam vložit i vlastně takhle záložky. Je to věc, kde vlastně velmi snadno si vytvoříte kurz, ne tak interaktivní, jo, pořád se bavíme o tom, že samozřejmě ty nejinteraktivnější kurzy tvoříte s těmi aplikacemi, které jsou proto přímo dělané. Ale zase, pokud by to měl být třeba kurz, který se bude vztahovat jenom k nějakému, asi možná třeba ne k tomu onboardingu, ale třeba k nějakému releaseu vašeho nového produktu a bude to jednorázový kurz, tak nemá smysl tím trávit moc času. Má smysl do toho dát tu gamifikaci, dát tam to usazení, tak jak jsme si říkali, těch 9 kroků, ale nakonec potom to vlastně stačí vytvořit třeba pomocí takovýhle šablon. Zase, když si dám preview, tak vidíte, že tenhle ten kurz se takhle roluje, čili tady je to moje úvodní moto, tadyhle mám ty záložky, tadyhle mám tu grafiku, kde bych si takhle jednoduše mohl vlastně poklikat po těch věcech, které tam na mě čekají v tom kurzu. Samozřejmě, že ty obrázky se dají upravit, čili já kdybych to teďkon chtěl tam dát něco jiného, tak si tadyhle ten padák můžu vyhodit, můžu si tam dát místo toho cokoliv dalšího, můžu si i samozřejmě k těm dvěma dalším záložkám přidat fotku a tak dál. Takže to je Articulate Rise a to poslední, co vám chci ukázat, je Articulate Storyline a to už je vlastně něco víceméně něco jako PowerPoint, čili já si tady už si prostě můžu upravit úplně, co budu chtít, nastavím si, že to chci širokouhlý, nastavím si, že tam budu chtít nějakou krásnou šablonu, abych se s tím nemusel párat, anebo třeba zase máte šablonu už svoji vlastní firemní, takže tadyhle si prostě takhle stáhnu šablonu main menu, ono mi to nějakou dobu bude trvat. Ale vlastně tohle už je věc, kde si můžete z grafického hlediska vyhrát, ale úplně jak budete chtít, prostě když budete chtít, aby tam byl progress bar, který ukazuje, jak daleko jsou lidé v tom kurzu, a když chcete, aby to byl ptáček, který takhle zobe něco na trávničku a dozobává to až do konce, tak si ho tam prostě vytvoříte. Nakreslíte si ho tam a pomocí takzvaných triggerů způsobíte, že ten ptáček to opravdu bude postupně zobat až do konce. Tady zase vidíte, že mi storyline dal šablonu a já si tady vlastně jenom přejmenuju, co budu potřebovat. Vytvořím si tu prezentaci prostě tak, jak budu potřebovat. A samozřejmě, že mi funguje i to, že je to interaktivní. Když kliknu někam, tak mě to někam odkáže a tak dále. Čili tadyhle ten kurz ve formátu Articulate Storyline, respektive tadyhle ta aplikace Articulate Storyline, co se týče ovládání, nebo respektive co se týče času, který vám to spotřebuje, tak si myslím, že bude asi nejdelší. Na druhou stranu, pokud chcete vytvořit fakt kurz, který ty lidi bude bavit, kde si budou hrát, kde na ně bude čekat spousta zpětný vazby a kde si budete moct hrát i třeba s bodama a kdo bude mít plný počet bodů, tak mu dáte bonus a tak dál. Tohle vytvoříte jenom a jenom v takovýchhle autorských nástrojích právě tadyhle toho typu. Nenutím vám storyline, může to být cokoliv jiného. My jsme si zvolili storyline proto, že opravdu nám umožní vytvořit všechno, na co si vzpomeneme. Je opravdu nejkomplexnější a i se celkem dobře ovládá, protože jak to vidíte sami, tak vypadá velmi podobně jako PowerPoint. Tak, to je všechno, co jsem vám ještě chtěl doříct. Takže ukončím sdílení a pořád platí, že když budete mít jakýkoliv dotaz, tak v tom předchozím mailu, a věřím, že to Tomáš, nebo ne mailu, ale v předchozím webináři, a věřím, že to Tomáš dá i sem, najdete na mě kontakt, máte možnost sestavit si svůj vlastní kurz, poslat mi ho
a buknout si se mnou půl hoďku, kde vám k tomu kurzu dám zpětnou vazbu. Přátelé, mějte se krásně, držím vám palce, ať se vám daří vytvářet e-learning rychle a jednoduše. Naschledanou.